Před více než 2 lety jsme byli nuceni přesunout náš život online. Mysleli jsme si, že to bude jen na nějakou chvíli, ale realita byla jiná. Za tu dlouhou dobu byly naše normy a chování ovlivněny sociální distancí a protikovidovými opatřeními. Je čas znovu zažít věci, které jsme měli tak rádi. Maličkosti a situace, které jsme brali jako jistoty, například poznávat se s novými lidmi, balit si batoh a bez starostí a omezení vyrazit tam, kam chceme a bavit se s lidmi z celého světa a spoustu dalších zážitků. Láká tě vyjet letos do zahraničí? Chceš pomáhat a zároveň poznávat cizí zemi? Podívej se do naší databáze, kde najdeš širokou nabídku jak krátkodobých projektů, takzvaných workcampů, tak projektů dlouhodobých. Až najdeš svůj vysněný projekt, vyplň přihlášku na našich webových stránkách. A co účastí na workcampu v zahraničí získáš? Kromě toho, že pomůžeš tam, kde je potřeba, zlepšíš si komunikaci v cizím jazyce a najdeš nové kamarády. Díky dobrovolnictví získáš autentické zážitky, poznáš zemi a kulturu tak, jak se běžným turistům nepodaří. Na workcampu se také lecčemu novému naučíš. Více o workcampech najdeš na našem webu. V dubnu také pořádáme nezávazné informační setkání, kde se o workcampech v zahraničí můžeš dozvědět více. Chci zažít něco jedinečného a poznat Česko z trochu jiné perspektivy? Vyraž s námi jako dobrovolník nebo dobrovolný vedoucí na workcamp na některé z kouzelných míst v naší zemi. Na svoje dobrodružství se můžeš rozjet sám nebo vzít kamarády. Společně s místní komunitou budeš aktivně participovat na veřejně prospěšném projektu a svým zápalem pro dobrou věc přispěješ k pozitivní změně ve společnosti. Můžeš si vybrat, zda je tvému srdci bližší, věnovat se opravě historických památek, pomoci lidem, podpoře environmentálních aktivit nebo podpoře komunitních aktivit. Během workcampu se naučíš novým manuálním dovednostem. Nabudeš cenné vědomosti skrze vzdělávací aktivity a ve volném čase si užiješ spoustu zábavy na výletech a při hrách. Navíc budeš mít příležitost navázat krásná přátelství s lidmi z celého světa, poznat odlišné kultury a procvičit cizí jazyky bez nutnosti zdlouhavého cestování za hranice. Jako dobrovolný vedoucí posuneš svůj učební proces ještě na vyšší level. Během přípravných školení se naučíš, jak vést tým, řešit konflikty, jak nenásilně komunikovat, spravovat finance, komunikovat s médií či základy zdravovědy. Během workcampu si pak všechny tyto nově nabité kompetence oskoušíš v praxi. Ať už se rozhodneš dobrovolničit v Česku nebo za hranicemi, čeká tě skvělá jízda. Nasbírej spoustu nových a jedinečných zážitků. Prožij znovu to, co miluješ a užij si léto, jak se patří. Tak na co čekáš? Najeď do databáze Inexu, kde najdeš stovky projektů. Vyber si, připrav si holinky, opraž spacák, zahřej svaly a vyraz za dobrodružstvím, které na tebe čeká, za hranicemi nebo doslova za humny. Přihlaš se online, zažij offline.